V Rohově se uskutečnila pěstitelská přednáška plná zajímavých faktů. Vše zaštítilo jedno zajímavé téma – zahrada pro potěšení a užitek. Tak ve spolupráci s Českým zahradkářským svazem v Rohově jsme si na dnešní podvečer připravili pěstitelskou přednášku, na kterou jsme pozvali mého bývalého kolegu, pana doktora Stanislava Kubesu. Vystupující vše doplnil také diapozitivy, které jen upřesnily přednášené informace. Místo v tento den bylo také na zavzpomínání do minulých přístupů k zahrádce. Jde vlastně o místopředsedu představenstva Republikové rady Českého zahradkářského svazu. No a myslím si, že je to člověk na pravém místě, který nám je schopen povykladat o všem, co se týče zahrady, pěstování, ochrany a podobně. Já jsem spokojený s tím, kolik dneska dorazilo lidí. Přednáška měla přispět k tomu, aby místní občané lépe pochopili, co vše práce na zahradě obnáší a jak efektivněji při pěstování jednotlivých druhů potravin postupovat. Já jsem rád, že pan Kubesa k nám přijel, říká nám pěkné věci i takové dobré rady do zahrady, jak co pěstovat, hlavně ať si to jako vypěstujeme sami doma, ekologicky, jo, kvalitně. A taky, kdy máme používat postřiky a kdy ne. Obec přislíbila v těchto přednáškách pokračovat a již v listopadu se můžete těšit na další. Na 3. listopadu chystáme další v příležitosti Dne zdraví, takže zvu samozřejmě nejenom místní, ale i přespolní. Opět bude zde v areálu zahradkářů na Kučakovci a bude to mít, tak jak pan doktor říkal, i s ochutnávkou zeleninových salátů. Chtěl bych samozřejmě i poděkovat jak místním zahradkářům, tak zaměstnancům obce a samozřejmě i panu doktorovi Kubesovi za to, že jsme mohli dneska zorganizovat tuto přednášku. Z Rohova Markéta Plačková. Takže tak za půl hodiny už bylo, k tomu se přivázal nějaký brambor.